Ty dětě, tak já to beru. A určitě. To si to říkáš, vole. Jinak dostaneš fatku. A ne, hovno se neříká. Ne, jenom hovínko. Ne, hovínko. Mají hovínko. Ty hoří hovno. Hoří hovno. Jenom byl bloudí. Jo, a hadí. Jinak hovna nehořej. Prdí hadí, hodně. Jo, A smrděj. jo. A smrděj hodně vajíčka. Ne. No. Protože bys je tahal po zemi. Ty jsi blbá. Často. Už prožat nemá koule. Protože by vypadal jako čurák. Ty jsi ale sprostej. No ne, decanko, ale hodně. He. Oni ti tam úplně zkazili. Jo. Já. Řekl jsem, že jo, tak jo, do prdé. Nic. Uplazla na tebe jazyk. Jo. Cože? Lucka ne, Ďuráňová. To mám fakt radost. Taky necháme venku.